Tak ahoj, vítejte u dnešního menšího listování. Chtěli jste na přáníčko prolistovat důkladně jednu z nových omalovánek. To omalovánko je tady ta menší Cute Baby Dragons, co jsem pořizovala vlastně na farebním kamínku. Vy jste měli možnost vidět ju i na nebo v nákupovém videjku. Takže bych se na to vrhla, ať si můžete prohlídnout pěkněji a třeba uchvátit někoho dalšího. Takže Cute Baby Dragons, pořízená na farebním kamínku a stála něco kolem 200, možná něco přes 200, tak nějak to bylo. Je to teda na tom obchůdku novinka. Tištěno. Papír takový amazoniácký prostě, ale ty kresby těch drážků jsou naprosto, naprosto boží. Je to teda jednostranný, takže si myslím, že úplně super na použití čehokoliv, když si to podložíte nebo tak, tak jako se nemusíte nějak bát, že by se vám to propilo na druhou stranu, jakoby na další obrázek. Na druhou stranu samozřejmě jo, že jo, protože ten papír je amazoniácký, tenkej, ale jakože ty obrázky jsou fakt skvělý. Některý mají takový tučnější ty linie, některý mají slabší. Trošičku jsou tak jakože většinou dělaný tak jakože do rámečku, a je, což je taky fajn. No ale ty dračí mimina, no to je prostě super. Jako mě teda uchvátili na první dobrou a to jsem neviděla ani listování, protože tam listování nebylo u toho, když jsem je vybírala. Byla tam vlastně jen tahleta zadní strana, na které vlastně mají pár těch obrázků, já jsem vybírala podle toho. A myslím si, že jako jsem neudělala chybu. Jo. Všimněte si, že i vlastně v popředí ty dráčci jsou takový tučnější a vzadu ty kytičky vzadu, ty traviny už jsou takový jakože světlejší. Je to tak ve většině těch případů, těch obrázků. No, uchvatní bobánci. To jsou prostě, a je, jakože je na nich i jako, tak jako ten výraz těch dráčků tak krásně zachycený. Jestli jsem se při prvním listování dívala dobře, tak by tam neměly být dvakrát. Měla by to být i novější omalovánka. Není tam teda jakože žádný autor, nic, je tam pro Amazon psáno pouze. A jako skvělý, jako fakt strašně, jako roztomilý prťata. Krásní bubánci. Jakože někteří jsou samozřejmě takový jednodušší, ale to jako tady na té, nějak tomu neubírá na vadě té omalvánky. To je úžasný. Miminouška, malinký. Je to teda menší formát té omalovánky, takový menší čtverec. Je to ještě menší vlastně než, no v podstatě bych možná řekla, já teda nemám Ritu, ale možná bych řekla, že to je tak ten formát té Rity. No. No, jsou krásný. Takový rychlovky, bych řekla možná. Hrozně fajn mají provedení i těch listů a těch kytiček okolo. No, ten taky úžasný. Fakt jsou skvělou.
každé je jiné. Sice něčím si můžou být malinko podobní, jako přece jenom dráčci, ale jakože bych řekla, že úplně stejní, jako aby tady byly úplně stejní, tak to asi nebude fakt. Člověk se tady může vyřádit úplně jako barevně, jak bude chtít. Na těch dráčcích tam se fantazie mezené, nebo hranice fantazií nekladou nějak. Takže. No skvělý. Skvělý jsou. Fakt jo. Určitě, kdo jste neviděl ještě to předešlý nákupový videjko, tak mrkněte, tam těch novějších omalovánek vlastně, co jsem tam ukazovala, víc. A můžeme klidně udělat na některou zas tak samostatně to listování, tak jak tady na tu. To jakoby pro mě problém není. Jen teda teď jsem musela počkat, aby to bylo, protože byl víkend, tak o víkendu jsem tady neměla moc prostoru. Takže jsem čekala až na pondělí, abych to natočila. Takže snad to bude takhle stačit. Jako se uchvatní se. Já bych se do ní skoro pustila okamžitě, ale je to taková jako, že vždycky tak nějak ten výběr těch dalších omalovánek odkládám a ty nejnovější si jako šetřím na později. Jakože nejsem taková jako, že jo, mám novou omalovánku a musím do ní hnedka se pustit. Ne, to já nechávám jako, že fakt jako chvilku odležet, ohřát pěkně doma a až po čase teprve beru. Takže to ano. Tady teda trošičku přemýšlím, kde má tu druhou packu, jestli má někde stranou. Jako za mě určitě to bude asi dělaný nějakým tím, jako nějakým tím počítačovým programem. Jo, to si myslím, že jo. Protože bych to měla zkoumat. Jakože nějak podrobněji, tak určitě tam nějaký ty odchylky v tom obrázku najdete. Jo. Ale myslím si, že tady, pokud jde tady o tu omalovánku, tak to vůbec není nic na škodu. Krásný. No krásný. Má trošku ten ruch nakřivo. Moc pěkný. A teď tady do toho slyšíte našeho pejska upňurkanýho. Trošičku to máme s jeho hudebním doprovodem. No toto je skvělá. Na některých těch dráčcích je úplně vidět, jakože ten výraz taková, to jakože a to si řeknete, já tak to bude asi holčička. Protože jsou takový jemnější trošku. No, tady taky bych řekla, že je to holčička. Úžasný. To je možná trošku klučičí výraz. Nádherný. Fakt nádherný. Jako kdo máte rád tady ten styl těch omalovánek, tak fakt jako doporučuji. Určitě jo. Moc pěkný. Za mě zase něco, co úplně jako suprově mohli vydat. Teď ještě koukám na nějakou tu. Ne, je tam jenom pro Amazon a datum tam jakože rok vydání, možná vepředu se ještě podívám. Jo, a oni právě na tom farebním kamínku měli jenom takhle ten náhled na tu druhou stranu.
Ale ona už i ta samotná obálka, vlastně jak přední strana, tak i ta zadní strana vás naprosto uchvátí, jako to je prostě úplně úžasný. Kdyby takhle, jak vypadá ta přední strana a ty obrázky uvnitř vypadaly všechny ty omalovánky, který prostě, který prostě mají ty ty obálky takhle nádherný, takže to bylo úplně jakože top, top. Já fakt se ještě, oni tady fakt nemají jakože rok vydání, ale za mě je to na farebným kamínku novinka, takže kdo chcete tam, mrkněte tam. A kdo nechcete na farebným kamínku, tak určitě, a máte možnost na Amazonu, tak na Amazonu určitě si myslím, že taky bude. A víte, že tam jakoby se to nakupuje za trošku jiný ceny, než na těch našich dostupných e-shopech. No, takže ještě jednou, kdyby cokoliv a chtěli jste nějaké listování na nějakou další konkrétní, napište mě, uděláme. A doufám, že teda tohleto listování se vám líbilo a že vás ta omalovánka uchvátila stejně jako mě. Takže já se budu těšit zase příště a děkuju za zhlédnutí, za lajky, za to, že mě podporujete a těším se na vás na příště. Ahoj.